Václav Michalský, Chrám smíření, část první, kapitola devátá. Když dorazili do Bir Hakeimu, Maria s Uliou přenocovali v zájezdním hostinci, kde byly pro významné osoby vyčleněny docela slušné pokoje. Brzy ráno, než nastalo velké vedro, se vypravili ke znacharce, kterou spravili prostřednictvím svého honce večer předtím domů. Znacharka Chua je přijela v Lídně a bez údivu. Jezdívali k ní z ještě vzdálenějších míst Sahary. Byla na divanu v pololeže, potahovala z vodní dýmky, která bublala dva kroky za ní. Budeme mluvit arabsky nebo tuarisky? Zeptala se Maria po obvyklých uvítacích ceremoniích. Jsem kabylka, odpověděla paní domu, aniž by vstala ze širokého divanu. Můžeme mluvit arabsky, tuarežsky, francouzsky, ale vašemu ruskému jazyku nerozumím. To, že znala její skutečnou národnost, udělalo na Mariu silný dojem a tak Ulia jen otevřela pusu a oči se jí rozšířily hrůzou. Děvčata, nelekejte se, uklidnila je Chua celkem dobrou francouzštinou. Nevěštila jsem, jednoduše mi to řekli. Zazvonila na stříbrný zvoneček. Všechno mi řeknou, Sahara ví všechno a přede mnou nemá tajemství. Znacharka Chua byla krásná a ještě mladá. Navrhla návštěvnicím, aby si sedli k malému stolku, kde se pila káva a sama stále nevstávala z divanu. Na zvuk zvonečku se objevila silná černá stařenka s lesknoucí se tváří, v červených šatech a šátku, spod kterého vykukovaly krátce střižené šedivé vlasy. Kávu, utrousila Chua. Stařena úctivě kývla a vzdálila se. Když přikazovala přinést kávu, zvedla Chua ukazováček, prostředníček a prsteníček, na kterých měla masivní zlaté prsteny s velkými safíry téměř fialové barvy. Měla na sobě vůbec příliš mnoho šperků, za každý z nich by šel koupit minimálně jeden pracovní velbloud. Maria si hned povšimla, že v chujině přijímací místnosti převládá červená barva. Červená barva, zlatý lesk, sladký zápach nití a samozřejmě zářivě žlutý kanárek ve zlaté klíčce, obvyklý atribut všech bohatých domů. Maria pokradmu znacharku pozorovala. Chua měla oproti zvyklostem dlouhé černé vlasy rozpuštěné, zlehké zakrýval jasně modrý šátek, a navíc ještě ty hedvábné vlasy, které nestratily svůj lesk, padaly na mírně kulatá skosená ramena. Znacharka byla oblečena do volných, dlouhých hedvábných purpurových šatů, pozlacený korzet jí zvedal vysoko prsa. Masivní zlatý pás potrhoval pas a boky. Chujiny konce rukou a nohou, namalované henou, byly sladěny díky své červeno-žluté barvě s oblečením a s celkovým zařízením místnosti. Maria si zvláště všimla, že jemná kůže na znacharčině obličeji, krku a odkrytých částech rukou a nohou byla světlá, téměř bílá. Chujiny velké oči se žhavě blízkaly, černé panenky téměř zpívaly s duhovkou a zdálo se, že na pozadí bělma jakoby plavaly. Na plných, krásně obtažených chujních rtech přeběhl těkavý úsměv. Chcete vodní dýmku? Navrhla znacharka, když si všimla Mariiných zkoumavých pohledů. Hosté odmítavě zakroutili hlavami. Když přinesli tři drobné koflíčky beduínské kávy na zlatém podnose, Chua nakonec vstala ze širokého divanu. Zlaté náramky na znacharčiných tenkých kotnících několikrát, jak však hostům zazvonili. Znacharka si s návštěvnicemi sedla k jednomu stolečku. Maria s Uliou si nemohli nevšimnout, jak má skvělou figuru, kolik má v sobě grácie a půvabu. Budeme mluvit francouzsky? Zeptala se Chua. Ano, dívající ji přímo do očí, odpověděla Maria. Možná proto, že je to jazyk vašeho otce. Teď byla ohromená znacharka. Její panenky se pohnuly. Pro člověka, který se umí ovládat, je to jediný příznak toho, že jste přesně a nenadále zasáhli cíl,
který nikdo neovládne. A co víte o mé moci? Nic moc, byl Francouz, přijel do Afriky sloužit cizinecké legii. Rok před vypršením smlouvy se potkal s vaší mámou. A když jste se narodila, vykašlal se na všechny předsudky, oženil se s ní a nechal se propustit z legie. Vzácný případ. No? Všechno ostatní o mě také víte? Zeptala se Chua se zvýrazněnou míru milovností. My, Rusové, máme takový zvyk, co nejvíce poznat ty, od kterých počítáme s pomocí. To je dobrý zvyk. Teď se mi postupně, aniž byste mrkali, podívejte do očí. Otočte tvář ke světlu. Obrátila se k Marie. Tak je to dobře. Jakmile si prohlídla Marijné Uliny oči, znacharka řekla, líbíte se mi, jste mi rovny, nebudu vás léčit. Adoptivní sestry pohledly s údivem na Chu. Není co léčit, jste zdraví. A abyste mohli rodit, potřebujete zdravé muže. Naši muži... Neviděla jsem je, přerušila Mariu znacharka. Možná si to zatím jen nesedlo. Může se stát cokoliv. Je možné doufat? Zeptala se sotva slyšitelně Ulia. Musíte, jste zdravé. Doufám, že se vám budou líbit naše dárky, madame Chua, řekla Maria. Mademoiselle, to nemůžete nevědět. Chuiny černé oči se vyzývavě blýskly. Odpusťte, mademoiselle, opravila se Maria a přemýšlela si pro sebe, že celá léta opravovala spolubesedníky ona sama. Ukazuje se, jak to zvenku hloupě vypadá, když se zkušená žena představuje jako neposkvrněné děvče. Musíte si vzít dárky? Nevezmu, nevydělala jsem si je a nezasloužené si neberu. Velmi nás urazíte. V Marině hlase bylo tolik teplá opravdovosti, že se Chua vzdala. Dobře, děkuji za dárky. Na zpáteční cestě buďte opatrné. Brzy bude německý útok a to je nebezpečné. Mimochodem, víte, že u vás válka? U Tuaregů? Zeptala se vystrašeně Ulia. U Rusů, ušklíbla se Chua. Včera za Úsvitu Německo napadlo Rusko. Snacharčina černá služka vyprovodila za bránku úzkého dvorečku, ohrazeného vysokou hliněnou ohradou. Maria s Uliou došli mlčky k Tuaregům, kteří je očekávali, sedli si na koně a společně odjeli. Žhavé africké slunce peklo hlavy, uličky Tripolisu byly téměř opuštěné. Lidé se schovali před blížícím se poledním žárem. Teď je to, Ulko, naše společná válka, řekla Maria po dlouhém mlčení. Konec 9. kapitoly.